To je miláček. Peťo? Peťo? Ahoj. Papej, no. Bumbo, no. Jedem, kde? Jedem dopředu. Jedem. Jedem. Péťa ne. Péťa nejedem. Ty jo. Ty jo, a jde zpátky. A na druhou. Na druhou. Je, tak honem. Druhou. Běž sám podívat, běž. Nejde to, běž honem. Běž ho opravit. Pěkně ho oprav. Tak a jdem. Ty. Bum. Bum. A jedem. Ty. Ty jo. Hop. Hop. Kde pak je? Tam je. Auto to je, viď auto. Jeden. Jede. Počkej, já dám. Jedem. Nejede. Jede. Koukám. Ty jo. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Jede. Jede. Ty jo. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Jedem. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Ty jo. Péťa to umí, veď? Ty jo, umíme. To nech, to nevadí. No, to nevadí, nech to bejt. Opravář. To je můj opravář malej, tak dobrý. Tak. Blík, tam je autíčko, viď. Jedem. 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 Ty jo. Ty jo. Ty jo. Jedem. Jedem. A zpátky. Zpátky. Zpátky.
Na druhou. Musíš tam jít. Musíš tam jít, běž. Nejde to, běž, vem si ho tam, běž. Autíčko, běž. Běž si auto. Běž tamhle. Auto. Vem tam auto. Běž. Tak a teď pojede. A jedem. Jedem. Mračím. To. Kdo je? Tady. Je tam? Jo. Tak jo. Je tam? Tady je. Je tam? Je tam. Tak jedem. Jo, ti utekl, viď? To je pacholek, ono ti uteklo autíčko, viď? Tady. No, tady. To jo. Na zpátky na druhou. Kukuť. Kukuť. Peťa jezdí v formule. Jezdí tam brm brm. Hej? Tam je. Kde je? Tady. A jo. Bom. Bom. Tady. Je, on tak kouká. Nechceš pinkat? Nechceš jahají, Peťo? Ne. Ty jsi lump. Ještě. Pozor.